Ahoj, jsem Jakub a jsem lobista. Lobuju s rekonstrukcí státu za zájmy občanské společnosti. Takovým základním zájmem občanské společnosti je, abychom měli efektivní nástroje kontrolovat ty, kteří nám vládnou. Lepší pojem než vládnou je spravují zemi. Tím nejdůležitějším prostředníkem, který dočasně spravuje republiku pro nás všechny, je vláda. A když ji pro nás spravuje, měli bychom kontrolovat, zda to dělá dobře a zda nás u toho nešidí. Politickou kontrolu vlády vykonává poslanecká sněmovna. Spočívá v tom, že sněmovna hlídá, zda si vláda stále zaslouží její důvěru. Pro tento účel si poslanci zvou členy vlády na výbory, aby hájili své kroky. Zřizují komise, které vyšetřují přešlapy nebo dohlíží na činnost policie a tajných služeb. Poslanci se ptají, členové vlády musí odpovídat. Možnost ptát se, co stát dělá, má každý občan díky zákonu o svobodném přístupu k informacím. Díky nástrojům, jako je registr smluv, evidence skutečných majitelů a jiné rejstříky, už se dokonce občan o mnohé informace nemusí doprošovat, ale prostě si je vygooglí. A s postupujícím principem otevírání dat toho o činnosti státu můžeme zjistit čím dál tím víc. Kontrolu, zda se správci země chovají tak, jak ukládá zákon, vykonávají odborné a nezávislé instituce. Specialistou jsou v tomto oboru Nejvyšší kontrolní úřad, UDH a Veřejný ochránce práv. Zatímco Nejvyšší kontrolní úřad kontroluje, jak stát hospodaří s našimi penězi, UDH dohlíží na férovost politické kampaně a Veřejný ochránce práv napravuje nepravosti, které na nás stát může napáchat. Když si informace o tom, co stát dělá, nechceme zjišťovat sami, udělají za nás tuhle službu novináři. Ti to mají v popisu práce. Podobnou službu vykonají i různé neziskové organizace. Některé neziskové organizace, jako třeba Rekonstrukce státu, aktivně prosazují udržení a posílení kontrolních mechanismů. Když to za občanskou společnost nikdo neudělá, musí si to občanská společnost udělat sama.